Já vás zdravím. Pojďte s náma strávit 2 dny před odletem. Nacházíme se kde? V Auto Kelly. V Auto Jsou Kelly. nějaký díly. Na tu naší Na tu šunku. naši plechovku. Na tu naši šunku. Tady Bůh, aby v lednu koupil novou šunku. Lepší šunku. Ale tady jsme se všimli pěkný, nejsou ty autosedačky, ale je to Sparko, no, je to legendární tuningová značka. Já vůbec jakoby nevím, o čem mluví, ale... Když to zná třeba rychle zběsile, ty auta jsou vytoněný tady s tím, tady s tou značkou. Takže bylo by to sranda, no. Velká. Hrozně by se mi to líbilo mít takovouhle hnusnou autosedačku. Já to teď nedokážu vypnout. Já to vypnu. Byla jsem tam různý, jo. No a nakoupila jsem a ono to v přepočtu udělalo 4 000 korun českých. Nádherná práce, Marlenko. Ano. Češe. Máme tam nějakou. Co se děje u nás? Každodenní zábava. Ne, jakože už ať odletíme, protože se nám porouchalo naše náhradní auto. Jo, naše náhradní auto se rozbilo. Další náhradní už není. Reálně celá Karmelická stojí jenom kvůli nám lidi. Jakoby... my máme jako zajímavý život, ale že prostě i před tím odletem se musí dít takovýhle věci, nechápu. Pan tramvaj jako nám otevřel tramvaj, protože je šílená zima a ona nechce sedět v autě, takže tramvaj jenom pro nás, prosím pěkně, tady jezdí a tady ne. To je co? My se nemačkej, zlato. Jsme na konci tramvaje a jdeme zase zpátky, řekni ručku. Dej mi ručku a pojď. Hop. Super. Jede pro nás speciální jeřáb. Co bys k tomu řekl? Státní. Státní? Dopravní. To jde ze státních peněz. Jo. Jo. Člověk jsou vyhrocený. No, diví se, už 20 minut stojíme na Karmelický. Čum na to. No tak Už pojď. 25 minut. Doufám, že tohle bude mít zhlédnutí. Tak tady máte poučení, že nešetřete s prachama, kupujte si drahý auta. Přesně, Nejezděte s náhradníma. nejezděte náhradníma a nejezděte Francouzima, prosím vás, jo? Tohle mělo být tvoje auto. Jo, takže mám po autě. Mám po autě a ani se tím jakoby Alexandr netají. Jo, moje auto je kaput. Pán youtuber. Co to je? Ten byl frajer? boží, ten byl To boží. je normální pán, nebo co to je? Jo, normální pán. Ty vole, Asi se nemůže to je dostat jak domů. jeráč. No, tak jdeme na to. Jeřábek, počkej. Se nám to trošku pochroumalo. To je v tu všechno. Hezký. Ty vole, oni to dokážou dát až tam, chápeš to? Ty pičo, to je hustý, ale. Tak tohle vidíme, Seňo, poprvé. To je hustý, jako Pá, auto. to se nevěděl, že to můžou dát takhle daleko. Ale víš, jaký je štěstí, že je tady to parkovací místo, reálně? Jo. No, tak to je naše auto. Už ať odletíme, viď? No ale já tady můžu platit parkování jen na hodinu. Vítejte na mém YouTube kanále. Těhle blbin zažijete s náma hodně. Jo. Fakt jako by dost. No doufám, že moc ne, ty vole. Takže, jelikož z dneška nemám moc materiálu, rozhodla jsem se, že budu točit i zítra. A zítra balíme, zítra máme poslední zařizování, takže pokračujeme zítra. Ale teďka si dáme ještě haul a pak už se jakoby vypnu a půjdu do sprchy. Jelikož chceme, aby měla Aurelka naše mňamky v Americe, tak jsme ještě jeli pro zemanky. Tady ty zemanky sušenky milujeme jak ona, tak my. Potom beru tady ty tyčky, to jsou jediný tyčky, které nějak tak dám. A vzala jsem, prosím vás, ona tady to normálně jakoby nejí, ale říkám si, letíme do Ameriky a já potřebuju přežít s ní let a potřebuju to tam přežít s ní celkově, takže prostě dostaneme mňamky, vzala jsem i tady sušenky nějaký z DMK, které jsou bez cukru.
A potom jsem vzala takhle 100% takový ovocný rolky. Párkrát jsme je zkoušeli, Aurelce to moc chutnalo, ale je z toho fakt gigantický bordel, takže jakoby doporučuji, ale zároveň to nedoporučuji, protože to je fakt mega bordel. Mám ananasový a mám takhle mangový. A pak jsem taky jela pro kapsičky, prosím vás. Poprvé v životě tomu dítěti dávám kapsičky. Mám to hlavně do letadla. Ona bude mít uvařeno, ale jakoby, kdyby nechtěla vařený, tak kdyby chtěla kapsičku, tak bude mít i kapsičky. Vybrala jsem tady ty Rudolfs. Četla jsem, že mají dost dobrý složení, je to z ekologických prostě hospodářství a schvalujou jako hodně těch vy víte co, těch certifikátů. Jo, prostě vzala jsem tady ty, uvidím, jestli Aurelce budou chutnat, jestli ne, tak je s ním já, jo. Ještě tady mám tady ty zemanky, tady ty kačenky, kakaová zvířátka a tady ty malinový. Ty kačenky má celkem ráda a ty malinový taky a tady ty ještě ani jednou neměla, takže uvidíme. Pak jsem vzala Aurelce dudlíky, protože už ty svoje má díl, než by měla mít a hlavně jsme někde ztratili náš cestovní, takže máme už jenom jeden, což nebudu riskovat, takže dudlíky. Pak jsem brala tady tu pohankovou kaši, to je moje jako záchrana vždycky, když ráno třeba nestíhám a odjíždíme, tak prostě to jenom zaliju, beru to s sebou a Aurelka jí má fakt ráda, je to 100% pohanka, takže je to i celkem dost výživný. Pak beru kinou, tu beru už normálně do zavazadláku. Potom beru ještě pohankovou mouku, protože z té často Aurelce něco peču, takže ano, beru si mouku do Ameriky. Já už jsem teda včera vůbec nenatáčela, dneska je neděle, dneska balím a chtěla bych říct, že jsou 2 hodiny a já jsem dneska nic neudělala ještě. A tady paní odmítá jít spát, jo, takže se mi vlastně prodlužuje všechno to, co potřebuji udělat a vlastně vůbec nestíhám, jo, takže si myslím, že super a tím, jak to budu balit, tak ona to bude určitě vytahovat, takže to bude na 100 let, na 100 let. Ty tam nekoukej, ty zlovidlo jedno, tam jsou věci pro tebe. Jsou 3 hodiny. Já jsem neudělala ještě vůbec nic, náš byt je úplně po výbuchu. Každopádně ukážu vám svoje nehty. Vidíte, nechala jsem si je zkrátit, takhle. A jsem mega spokojená, jenom ty prostředníčky mám mega krátký, protože jsem je urvala a říkala jsem, že už je jakoby nechci nastavovat. No to je jedno, teď vám ukážu ten výbuch, normálně se za to stydím, ale nedá se nic dělat. Tady jako už mám něco zabaleno, to je snad jediný nádobí z oběda. Tamhle kufr, to se bude balit. Tady Aurela, no prostě strašný. Tam spí Aurelka, jo? Takže jdeme na to. Hodně pomalu, ale hodně jistě tady balím. Chci vám ukázat, co mám ve své KPZce. V KPZce se nachází Calgel, olejček na zuby, fyziologický roztok, a pak tam jsou kapky do očí, kdyby Auretní třeba něco spadlo prostě do oka, takže to je jakoby první KPZka. Potom, jelikož jsem měla velký úraz s okem kvůli Aurelce, tak si beru takový gel, který mi nevysušuje moje oko, jo, katastrofa. Pak beru Indulonu, aby jsme se nevysušovali, je to dlouhý let a prostě já radši budu připravená, než překvapená. Potom beru Aescin, beru do nosu prostě, do nosu lidi, jak to mám jako říct, prostě mi to vypadlo. A samozřejmě kousátka, protože jestli Aurely chytnou zuby, tak to letadlo normálně vzplane, to bude katastrofa. Já se modlím, aby se to nestalo, ale jestli se to stane, tak reálně už teďka lituju ty lidi, co s náma poletějí. To byla KPZka číslo 1. Potom mám tady samozřejmě KPZku číslo 2, kde jsou samozřejmě pleny, vlhký ubrousky a zinkovka. Jo, prostě chápeme se, klasická přebalovací taštička. Potom tady máme celou sadu na hraní. Jo, o tom jsem taky dělala video na TikToku.
Tady to je všechno jenom na zabavení aurelky, prosím vás. Jo, tady to jakoby váží dost. Doufám, že se budu vejít do toho váhového limitu, protože jestli ne, tak mě asi šlehne, protože všechno je to tam tak hezky naskládaný, všechno to má svůj systém a fakt se tady s tím jakoby seru. Jo? Potom mám tady samozřejmě náhradní oblečení. Náhradní mikina, náhradní legíny, náhradní bodíčko, 2 ponožky. Pak tady mám taky i plenu, jakože takovou tu, chápeme se, prostě plenku. Kdyby tam svítilo světlo a ona chtěla spát, tak abych ji jakoby nějak zakryla. Samozřejmě kapezetka číslo 3. Kapesníky, tampony, jelikož jsem to dostala přímo na led, jo, takže tampony. A taky mám tady gel na ruce, jo, gel na ruce, ten nesmí chybět, protože všichni tam budou chrochtat, plivat a nevím co všechno. No a pak samozřejmě mňaminky. A ty mňaminky budu dodělávat ještě zítra. Aurelka bude mít normálně velký oběd tady do tady té krabičky, kterou jsem pořídila. Je úplně nádherná, to bude krásný. Mám z toho takovou radost. No, takže to je jakoby příručák. Doufám, že do toho příručáku už nebudu dávat nic jiného. Jo? Snad ne. No, takže máme popakováno a teďka můžu jít pakovat ten velký hrozný kofr, kde nemám zbaleno absolutně nic. Už bude 5 hodin. No, jdu balit dál. No dělej, není čas. Není čas. Prdele, nevím, jaký tepláky. Máš jich málo, viď? Počkej. Dělej. Počkej. Nemám čas. Nevím. No, takže tady už pakuju. Tady to je kupička Aurelky. A tady má Aurelka jako ponožky a takovýhle věci. A tady to jediný je beru. Jo, zbytek prostě se nekoupí. Potom jsem tady já, beru si šaty, jakože na Vánoce. Tady tu patriotskou mikinu, pyžamo, domácí věci, chápeme si to, nechcete kupovat. Saně má tady věci na trénink, kraťasy, nějaký, on si bere 1 tričko, prosím vás. 1 tričko, zbytek se koupí. Tady balím pomalinku hygienu, beru tady tu cestovní nosní odsávačku, kdyby Aury trpěla zase na holuby. Bereme medovníky, ty totiž hrozně milujou. Máme tady adaptér a tady samozřejmě jeden dáreček, takhle, nebudeme na to koukat, jo? No, tady je Buďo. Alexandr zabalil, princezna se probrala a já začínám být taková jako unavená. No hlavně nestíháš moc. To mě nezajímá. Aurelka se ti směje, jak četl dát, jo. Vlastně tam nejde, já už nemám vůbec energii, jsem unavená, nechovej! Už! No, co bych chtěla? Okomentuj to. Co ty, Boňo? Ty odcházíš, Boňo, ty vole. Ach jo. Musíš dát, Boní, na sebe pozor, jo. Bude to na ostří nože, Boní. Jestli ti budou ubližovat nebo něco, tak nám to řekni a my na ně pošleme atomovku z dálky, nebo pošleme sikária z Mexika. Tak Kaťucha už to skládá. No. Máme až moc velký pytel. Musí se to dělat úplně blbě. Blbě, říkám, blbě. Tady, koukněte se. Jsou to? Ty má od dědy. Z Irska, ne? Jo, jsou libový. Takže má letní vánoční šaty. Ano? Tak, malíme. Jsme to nenatočili. No každopádně už to je, ale Náš růst. hrozný sraní bylo to nacvakat, no. Jak je to z Pepka, jak je to jako... No, je to pochybné. Ale funguje to, hele, funguje to. Akorát to děláme už třeba 5 minut tady, tak už mi se lepšem. Jo. Co nám řekneš? Máme Harryho Pottera puštěnýho, no. No, Ale... neměli jsme ani jeden díl, jo, to jsou Vánoce. Už mě to nebaví. Tak plně jsou ready, jak můžete vidět. Máme tam ty plínky. Nám nesmí dojít, ty si nám dojdou. Tak je pohroma. Tak se vrátíme. Dřív. Tašiku, co mi řekneš? Koukám na počasí, budeme to mít krásně. Nádherný. 24 stupňů. Nádhera. Tady 23. už předáváme Boňu. Ach jo. Ale bude mít Sofii, to je hlavní. Bože.
To je to nejhorší na té dovolené. Asi. Ale ty to zvládneš, máš Sofinku. Víš? Jako když se budeme prožívat my, než Boňa. Přesně. Boňa A hlavně Ruslanka, jestli ji počurá koberec. No, Rusanka bude hodně nadšená z pobytu Boní tady. Mluví hovna všude pobyt. Jo, to se těš. Příručák už je teda taky připravený, jenom tam zítra dám pro Aurelku jídlo a přidala jsem tam teda počítač, který si beru, abych mohla stříhat videa a abych to nedělala jakože po Vánocích, na to už by nechtěl nikdo koukat, ani já. A no, ten přidal pár kilo, no. Tady máme pasy, tady jsou pasy, že? Všechno mám rozdělený a tady je složka, kde je úplně, že všechno. Letenky, pojištění, všechno, prostě úplně všechno. Tady už mám připravený kočárek, máme i teda do letadla tu tašku na ten kočárek. Bereme zajíčka, protože s tím vždycky spí každou noc, takže zajíček je připravený. A beru teda ještě nosítko, kdyby náhodou na těch přestupech chtěla spát, tak ona nespí prostě v kočárku, takže bude v nosítku. No tak tady to mi jde, ještě to někam hodíš a já tady ráno omdlím. Ty tady blbneš. Ty tady blbneš. Co? Ne, ten určitě ne. Auri. Co? Co to je? Co to je? Nálepka. Ne? Se pro dnešek loučíme a zítra nás to čeká. No, takže musíme se vyspat. Ale já se bojím, že se nevyspíme. No, jdu to se stříhat a nevím, zítra prostě pokračujeme, takže pa. Držte palce. To bude katastrofa.